ty a já to. Čekám na signál. Ale budeš mi kecat do mého trenérství? Nepřijímám tvou omluvu. To už je tvoje. Kvůli tobě se mi klepe ruka. No vidíš, tak šukulka. To jsem dobrý trenér, viď? No, neřekl si, to opravuje. Řekl, ale když je blbá jeskyně. Jo, vlastně ona je úžasná. Koukni na ten set. Jo, ty ne, král. to prostě neopraví. To je prostě olympijská jeskyně, kámo. No a neopraví.